Já budu žít na věky na druhým břehu řeky, který mu znouze říkám čas. Vy mě nechcete za trenéra? Kdo z vás mě nechce za trenéra? Může někdo do prdela aspoň zabučet? Tak si to se mnou vyříkejte, ne? Co vám vadí? Je tady někdo, kdo nechce, abych byl trenér? Já chci, abyste byl trenér. Mně se líbíte. Ale to, co se mi nelíbí, je, že po spoluhráčích si víte ze vzduchovky. Co kdybyste ho trafil? A nebo do voka? Jako nejde o voko, ale jde o to, že vy jste tím oslabil úplně celý manšaft. To vám asi nedošlo, co? A to jste trenér. Představ si, Jirko, že seš trenér, jo? Já? No. Uh-huh. Že bys třeba jako na chvíli byl trenér. No. Jo. A někdo ti nepřišel na zápas. Co bys udělal? Co bys normálně... Kdo ho zabil? A já po něm jenom vystřelil. Tak je tu někdo, kdo nechce, aby byl trenér? Zabijáme si. Já to vemu trenéra. Vy mě nechcete za trenéra? Kdo z vás mě nechce za trenéra? Může někdo do prdela aspoň zabučet? Je tady někdo, kdo nechce, abych byl trenér? Já chci, abyste byl trenér. Mně se líbíte. Ale to, co se mi nelíbí, je, že po spoluhráčích si víte ze vzduchovky. Co kdybyste ho trafil? A nebo do voka? Jako nejde o voko, ale jde o to, že vy jste tím oslabil úplně celý manšaft. To vám asi nedošlo, co? A to jste trenér. Představ si, Jirko, že seš trenér, jo? Já? No. Uh-huh. Že bys třeba jako na chvíli byl trenér. No. Jo. A někdo ti nepřišel na zápas. Co bys udělal? Co bys normálně... Kdo ho zabil? A já po něm jenom vystřelil. Tak je tu někdo, kdo nechce, aby byl trenér? Zabijáme si. Já to vemu trenéra. A nemusím se sázet, že ti tu budu scházet, až řekneš, s tebou to šlo s nás. Až k tobě přijdou naši známí, tak jako chodívali dřív, tak já tu budu sedět s vámi, i když mě žádnej nespatří.